Čau všichni, já vám dneska tady mám další díl tady The Last of Us Part 2 s Divem. Čau. Minule jsme tady zabili pár nějakých typků vojáků, kteří si říkají křestíši. A moštrkáči. Minule jsme tak trochu uvízli sebi a zranili jsme se. A prostě tady pokračujeme v zamíjení. Jsou tady prostě tady ti vojáci, ještě máme jich pár zabít. Ještě by to měli mít dva, jednou jsem šel tady vlevo někde. Tam je. A jsou tam ještě vzadu klikry. No tam jsou dva já. Kafe a grill. I think I heard her. I'll go check it out. Tu je ještě dost. Počkej, že bych šel ty klikry to jako osvobodit. By se to nějak dalo. See anything? Don't see anything. Už tam typek je takhle zalezlej. Asi tu taktiku dělám. Mre? Možná, že ty klikřiči jsou jiný na oslobozování. Podle mě jsou. To je kámo celkem dobrá věc. Že pak mu osvobodíš zombiky. Divný, ale jako celkem dobrá. Tam je hore. Aha. No, taktiku, že tam přijdou, soudím je a nevím, může vidět, nebo jsem zase z blázniny, ne? A hodím tu, tohleto, nejde nahoru. Jdeme nahoru, myslím tam k ním, jako prostě, no, na tu druhou stranu. Co mám dělat jako jinýho? Co robíš? Hej, jdeme ti. To je něco nějaké dozadu. To si nemusel. Co jsem měl dělat komu? No tak si to mám nabehnout. A normálně jich tam nalákat. Kdyby se to dalo. Nezajímá, kam zmizli. Všichni typci tu nejsou asi. Si odešli. To je aspoň dobré. Jasné, tě mám taky, že mě vidí, že?
No, to bych se tam teda zhodil. Že je tu o jednoho méně aspoň. Hm. Tam je jeden. Fuck. Okay. Sama mě střílat. I'll go see what's up. Just watch yourself. No! Amber! It came from that direction! Hore, hore, hore. Vidím, no. Předtím tam prostě friend nebyl. Byl slyšen, ale... Molotov. Se nedá honit, že co nám jenom položit. To radši zleva bych to vzal. Zprava? Zleva. To je zadarmo. Mačetou jenom. Sem. To je propojené, jo. Aha. Pojď sem, frérko, ne? Nejdeš? Viděl jsem. Tak. Where the fuck is he? I don't see shit around here. To už se nic není za věci. Any sign of her? Come on. You fucking see her? You goddamn thing. Zprava někdo, pojď, někdo.
toho ještě Horesu, hej. A je to je horší jak s tými evil fuckmi. Plno. To mám plno. Šli jsou dolů. Tady si počkám asi na ní. Nebo to obiť. Dělej, pojď. Zadarmo. Yes. Takže to mohlo hlapit. Mám 3 použití zase. To máš, no si vemu to, co v tom případě. Dobré. No, asi, že to je co je. Plná. V automatě nič. Se chce rozbíjet právě. Ale stejně tam mám plné, takže... Mám flašku? Nemám, no. Nepotřeboval, no, není to. Vždycky, když potřebu, není. Motherfucker. Riskuju. Nechoď za ty dveře, nechoď za ty dveře. Už je hotovo asi. Ještě ne, podle mě. Nebo nepovedala komentár. No musí něco povedať, aby bylo hotovo. Kom to je plno baseballek, kamo. Tak prostě nějak tomu playerovi musíš říct, že už se nemůže skrývat, že jo. Samozřejmě to můžeš zjistit i sám a tak to je taková klasika ve hrách. Se nikdo tady. Někdo si to dával fazole, čili con carne. To vyzerá k špitali nějakou. Antikovid a hadr. Můžeme to řekarnu, nice. Svítí furt věci a je mám. Počkej, tam je nějaká zbraň, či to už máš? No mám, no, všecko. Se zebrat jinak nedá. Už mám, podle mě, plno. Všecko máme plno. Stejně ale, jsou tu ruční zbraně a jsou tu i normální zbraně, teda náboje do normální zbraní, takže jsou tu dvě možnosti prostě jak zabíjet. Mohl jsi tu prostě s revolverem kempit. Shit. Spread out. Guard the tower.
Teď jsem vlezl, to je pecka. No, toho máš. Teď už to nedám. Tam druhý vonku, ten vonku zadarma. Se musím trošičku odlákat. Cole? It's Cole! He's been killed! There's someone here! Comb this entire area! Borci někoho hledají a zjistí, že tu někdo je. Jsou borci, že? Já ho vidím, no, co mám dělat. Drop him now! Don't do anything stupid. To je těžký hrozně, kámo. Jak se ty nám se toho zavolal? Je ten druhý tam. Tak teď nám dám to druhé, jako to zase až zase tak hrozné. A pozor, nepovedala žádný komentár, takže někdo tu je. Fajn, tu se dá jít, asi teda, předpokladám. Na pár věcí si to ještě bylo, a spíš si myslím, že už asi ne. Anti-covid. Aspoň anti-covid. Ještě z toho rychle můžu mrknout. Tu něco. Pěkno plno.
Tak. A ty bomby? Škoda, že jsem nevyužíval víc. Jo, ani. Ještě jeden tykovic. No hodně použít tady to svému. On to roz tam dolů. Tak, protože jsem... To je nic. Nějaký moc podezřelé dobrý dveře. Tak. Na druhé straně nic. Protože ne? A kde jsem? Hele. A to věděl. Try to escape. She's down in the pillars. The pillars? Head down to the beach. You won't miss it. She's probably already dead. Come on. Dobré. Osvobodili jsme vězňů. Asi. Temné místo a hudba se zase změnila. Já, takže mám pocit, že tu budu stalkery. Jsme už úplně to. Emi je ještě víc, teda Emi. Ellie je ještě víc zraněna. Tam se dá jít, ještě směnám tu, si něco, protože nic. Běž tam, se nedá. Už. Koliko jich tu je zase? Hodně, asi. Jo, to jsou ty vězni. Dešníky. Se to pořádně pohlí. Mezi stromama. Na křížo, na let. Nemusíš.�
Aha. Já jsem prostě neviděl Abby. Co s kamarádě nakonec? Nevím. To má nějaký háček. A teraz to vidí. A už umře. Aha. A teď se hodně zvědomí. Nevídem bez tak. Dobre. Ale to je ta loď z toho smenu. Co to je za zvuk? Nic. Teď jsem brutálně zvědavý. No ono... Teď je otázka, jestli třeba Abby měla v plánu teda nás dostat, anebo jestli chtěla se dostat do té Santa Barbary nebo kde. Ježišmarja. You leave. I'm not doing this. Oh,
se nemůžu vyhnout. Nemůžu se vyhnout. A nebo... Mě to uznává možnosti. Uhni se, uhni! Hora. Pčec. Je pravda, že on teď vypadá kam jinak úplně strašně moc. Jo. Prostě pomsta zaťuhovala. Ty tam boku na dvore. Kdo měl mě, že spali ten vál. Je to bohužel tak, ale to tak dělalo. Tak co nakonec? Ještě, že tak něco je. Nemáme dva prsty. Ne. Jsme na té farmě. Protože je to, nějak, je to nějaké schátralé. Mi přijde. Je to spustnuté. Nevím, se to zdají ve mně. No, teď jenom narážím, tak si dám nějakou pauzu, minutku, že na spoustu fórech je napsané, že ten konec je strašně špatný.
Teď mě zajímá, co se stane teď, protože zatím se mi to nezdá jako, jakože úplně zase tak špatný konec. Celkem zajímavý. Že jsme nechali Abby jít, tak jsme ji nechali jít, no. Všechno vystěhovala. Takže by se ona to přestěhovala tam k ním zpátky. Jak se to jmenuje? Jackson? Nebo jak? Nevím. No, no, každopádně je důležité, že to ještě nekončí. Nemáme nová prsty v Outlastu, nebo spíš aspoň část z nich asi. Což není úplně... A tam zmenovali prsty na jedné a na druhé, prst na jedné a na druhé ruky. Já vím, no. Tak asi se Dina vrátila do toho města. To tak vidím. Můžeme se hrát na kytaru, počkej, co je tady? Nic. Nic, můžeme se zahrát na kytare. Nemůže to tu končit, kamo. Tak se hrajeme. Asi, nebo ne? Není moc naladěná. Ještě dáme fotečku. A co teraz? Oh, what the fuck? Se zase se vracíme do minulosti. Co vidím? What are you drinking? Coffee. To možná den před jeho smrtí možná. To tak typuju. Those people that came through last week. A little embarrassed as to what I had to trade to get it, but... To vypadá, že ani, lebo roky tam bylo sněh. No je pravda, ale tak... aspoň... chvíle předtím, no. I had Seth under control. Yeah, I know. And you need to stop harassing Jesse about my patrols. Dina. Is she your girlfriend? No. No, she... that was just one kiss. It doesn't mean anything. She just... I don't know why she did that. But you do like her.
girl's intentions are, but... But I do know that she would be lucky to have you. You're such an asshole. I'm not trying to... I was supposed to die in that hospital. My life would have fucking mattered. But you took that from me. Somehow the Lord gave me a second chance at that moment. I would do it all over again. I don't think I can ever forgive you for that. But I would like to try. See you around. Yep. Jsi tu? Hej. Jo, dobré. Já jsem točit o ten Discord. Je celkem zajímavý, jak prostě se k sobě chovali na začátku a teď. To je dobrý. Co teraz? Kámo, že to neutnul, kámo, v takým nejmluvějším momentu. Utněte to nějak normálně. Kámo, neutněte, spíš jenom pozastavte a pokračujte. V třetím partě dolazoval jsem. Aha, par 3. Nic bylo, ani to tu utnul. Chtěl bych nějakou cutscénu ještě. To je jako prázdná ten konec, který mi přijde. Tak, odpůl za to hlouče. Tamhle Eli jde někam, asi do města. Co s tím hýbat nedá? Konec filmu. Ještě bude něco. Neil Druckmann, no jasné. Počkáme si určitě. Že si něco řeknem. No to je pravda, ono častokrát bývá v titulkách. Jak by teďka mohlo pokračovat? Myslím si, že úplně normálně. Podle mě je takhle udělaný v tom případě, kdyby to bylo tohle konec, tak úplně schválně. Prostě protože chcou s tím pokračovat. Nemělo to nějaký fatální konec v tom, že by to prostě dál nešlo vyvíjet. Spousta her nejde dál vyvíjet, nebo aspoň nejdou z části vyvíjet. Například Life is Strange se vyvíjí, myslím, že dost blbě. Ale jako dá se to, jo. Tahle ta hra nemá žádný, říkám, fatální konec. Třeba Mafie se v tisce pokračovat jakože nedalo, úplně v tom příběhu, tak udělali jiný příběh. Já nevím, no.
nějaký hry. Skoro ve všem je blbý konec. Tohle to jako blbý konec úplně neberu. Uvítal bych nějakou cutscenu ještě nebo něco. Doufám, že bude ještě nějaká cutscena. Myslím, že v jednice bylo po cutscéně, teda bylo po titulkách, že scéna, cutscéna. Myslím, že jo. Mě by zajímalo, že co zastalo s tou Dinou. Říkám, podle mě odešla do toho města, tam kde je Tommy a takhle, podle mě. Co jinýho, že jo. Co ty víš? Někde odejít musela. Konec otevřený znamená pokračování, aspoň takhle to většinou bývá, třeba v Uncharted to tak myslím, že bylo, tak takovýhle konec už u trojky, co jsem ji nehrál, ale budu hrát, snad. Vidět, že hodně lidí na tom spolupracovalo. Tady tenhle hra má problém, že je až moc dobrá. Až moc dobrá ta hra, no. Jakože asi je to nejdelší hra, co jsem kdy hrál, kterou jsem kdy hrál. Další hru jsem jiný nehrál. Když jsem se díval na YouTube, tak často to mají lidé i kolem 50 partů, což je celkem dost. Ale stále vidíme titulky a vidíme prostě kolik lidí se na tom prostě podílelo. Všechny kraviny úplně do detailu. Nevěra u tady těch her je jediná, že prostě dohrajete a nic. Prostě když vás to nebaví, když vás to nebavilo, tak prostě už to třeba znovu hrát nebudete. Samozřejmě jako tady ty hry jako neprodávám, ani je toho nevyhazuju. Protože bych to taky dělal, myslím, že jako, když se, já jsem si schválně podíval, za kolik třeba mi to vzali v obchodě, tak by mi to vzali za 600 tu hru, i když jsem ji koupil za 1400, což se brutálně nevyplatí. Ještě dlouho se to bude podle mě držet nad tisícovkou, Hladina, tu jsou ty všechny, co mluví, Derek Phillips, Shannon Woodward, Chelsea Tavares, Troy Baker. Velo Familita. Ta napsaná i na tom, na oficiální stránce toto. Myslím si, že to, ne všechny ty jména, pár. A třeba v některých hrách jsi prostě řekl, jo, že třeba ty vojáky namluví pár lidí, ale tady to namluvilo třeba těch lidí třeba 100. Dávám hře jediné mínus za copyrightovou hudbu v díle 32, nebo kolik 33, teď nevím. Ta hudba je sice dobrá, trochu jsem se bál předtím, že mi to zablokují za copyright, i když ta hra, nevím, podle mě něco jako takový ty hudby ve hrách, možná by to mohlo být nějakým způsobem něco jiného, než prostě ti to hodí copyright, takže jsi tam použil copyrightovou hudbu.
Ne, možná tohle to by se nějak mohlo vyřešit. Jako já za to nemám žádnej žádnej postih úplně fatální, takže to mi tak jako úplně nevadí, jo. Spíš mě to udivilo, že to tam fakt jako ten YouTube algoritmus našel. Ta hudba je tam přibližně nějakou minutu něco, dvě možná. Takže bych sem to ani nemohl nahradit žádnou jinou, protože by to nešli slyšet ty zas ty, že jo, neměl by to ten efekt. Možná kdyby si to všiml dřív, tak by mi to vzali, kdybych tím tam dal odkaz. Ten jsem tam sice dal tak jako tak, ale teď vždycky asi nic neudělám, tak to je jedno. Co ještě, no, závěrečné hodnocení hry? Namísto takovou nějakou tu grafiku dám grafice 10 z 10, to není o čem hovořit. Tak to nebyla grafika, To nebyla grafika, ani to se ani nedalo, to ani není grafika, už to už je reál, to už je reál. Polorealita. Za dabéry dávám 10 z 10. Za konec dávám 8 z 10, možná 9. A co víme, co vás čeká na konci? Za celkově dal stav vznička, dal stav dvojka, obrovský fatální rozdíl v tom, že se vracíme zpět do minulosti, obrovské plus. Obrovské plus. Hele, zpívá nám Abby, teda Abby, Ashley. Nebo je Ellie. Myslím, že ne, buď to zpívají spolu, nebo... Komu a stále... Stále to pokračuje, ty titulky. Zahratelnost a délku hry mám taky 10 z 10. Nebyl žádný problém. Za nějakých pár detailů, takový jako nějaký občas zabíjení nějakých blbí, nebo až moc OP v... Moc OP wolfáci 9 z 10. Co ještě bych pak mohl zhodnotit? Lokalizace PlayStation 4. To nebudu komentovat, to je v pohodě. Nemyslím to minus, ale prostě už tyhle ty hry mají, kolik ta hra má, 70 giga, myslím, že. Což je celkem dost. Musel jsem kvůli tomu smazat GTAčko. A je to tak, zpívá to s Joelem. Ta neutubuj, ta písnička, myslím, že tady to je to ona. A je to, já jsem to viděl. Myslím, že... Thank each individual to summon to tell me for the service of our special mission to the management team. Home to God. I'm going there to see your life. Memory of Jerry and Andrea Ashel Hurty. So good. A vidíme, že už 2019 už některé ty licence a takhle se to vytvářelo. Ještě se snažím přijít na pár záporů v týhle. Černé, to jsou všechny písničky, co tam byly. Nevýhodou ze hry, já nevím. Normálně fakt, co se nám vůbec nelíbilo, prostě nic.
že všechno bylo v pohodě. To byla možná to, co je možná jediná hra, kde nebylo nic zlé. Tak, aha. Nová hra plus odemčena. Zahrajte si hru znovu, avšak tentokrát se všemi modernizacemi a vybavením, které jste získali během předchozího průchodu. Modernizace a výrobní recepty budou k dispozici od začátku hry. Zbraně budou k dispozici od příjezdu Ellie do Seattlu. Aha. Mě zajímalo, co to je tamhle z toho vzadu. Příběh. Není to ta gulatá budova, kde byla ta Abby? No, nebyla takhle na kraji, ale podle mě. Však to vlastně bylo hned při pláži. Když jsme šli na pláž. No nevím, jestli tohle to úplně, ono si myslím, že ne. Podle mě je to jo, no. Jsou nějaké extra výtvorné návrhy? To je Santa Barbara toto, jo, aha. To jsou takové ty Jackson, první den, druhý den, třetí den Seattle Park, první, druhý, třetí den Seattle Farma, Santa Barbara Farma. Galerie modelů. Prostě od té hry můžeme čekat fakt pokračování, protože je tam spoustu nevyřešených situací. Abby s Selvem odjeli. Z všechny postavy. Jo takhle, to si můžu odemknout všechno, ne? 536 bodů. Kolik jich tu je? Že si to schválně spočítám. Blouder. Počkej, kolik raz? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 27. 27 krát 3 je kolik? 30... Uf. 90, kdyby to bylo 90 a každý máš, kdyby každý byl za 10 bodů, tak máš 900 bodů, takže ne úplně všechny a jich tu není jako tolik. To je mega blouder. Krysí král, jo? Walter. Jinak vypadal Blouder a jinak vypadal Schemmler. Skoro stejně. Gustavo, kdo to je? O, možná vím, na Benji. Je to bol sem na začiatku, čo hral na to Benjo. Set. To vím, to bylo na začátku taky, Maria. Jerry. JJ. Černý hnědák, to je kůň, ne? Mike, Izak, Ostrov z Izvencu. Jordana. Whitney. Aha, se na takhle ještě. To je hustý, ale. Sice nevím, jakože k čemu to je, takovýhle ty. Jestli to třeba je k ničemu. Nevím. Tak to je galerie modelů. Autoři. Aha. Můžu takhle ještě. Sbírku na podřením se 4x mnázek.
Jo, počkej, to jsou nějaký sbírky fotek asi. To je hustý. Tak, to je husté, ale. Kde stany? Nevím, jestli to takhle vypadá úplně Dina. Možná, že hej. A, tady. Že by mě zajímalo, co se stalo s Abby. No právě říkám, že ten příběh je takový hodně otevřený pořád, takže máme, mají prostě proč to vyvíjet. To už je ale opravdu všechno. Mějte se, těšte se na jedničku.